proběhla kontrola oční. Jdeme to s rozběhem. A myslím, že se máme na co těšit. Krása! Tak to byl profesionální skok, dámy a pánové, nádherné. Páro, to co na to? Byl to skok napřed za 6, 6 a 5 bodů. Výbez pro Tomáše, který nyní předvede svůj poslední finálový skok, který rozhodne o jeho umístění. Tomáš skáče a výborně přes rameno, krásně. Porota se radí. Porota stáhám. Dámy a pánové, no tak to chce trochu povzbudit, jenom nestůjte a podpořte naše sportovce. Hanzo, pojď! No Honza jako správný sportovec se rozcvičil. Jo! Jo, tak to je něco! To byla kombinace několika prvků. Krása. Dobrý styl. Poroto. No poprosíme, nestůjte nám před porotou, před stolečkem. Nevidíme, jaké bude hodnocení. A už vidíme. 6, 5, krásný. Děkujeme. Tak to byly finálové skoky, dámy a pánové, každoroční soutěže ve skocích dovolených.